Co ti je? Ani nevím, jak se jmenuješ. Co ti je? Ivek, on tak odpad. Co s ním? Moje vodou, ne? Tam na pusy jenom. Co ti je? Ty jsi nežral asi, ne? Je špatně. No jo, máma nedala najíst. Že? Vypadni ten ocet. Smys! Je špatně. Špatně? Proč tolik hulíš? Nemáš hulit? A nevolím pořádku. Ne, a co hulíš? Bolí tě hlava? Ale nevíš, jaká hlava tě bolí, co?